Jaroslav Cvrček samozřejmě, další tedy Fabia VRC, myslím si, že to bude velký konkurent Igora Drotára a pokud si pamatuju na ty výsledky, může ho jim překonat. Já věřím stále v dobrý čas. Cvrček. Po čtyři nicotné vteřinky zvítězilo. Gratulujeme. Vozí Škoda ovládli absolutní pořadí z slovenského šampionátu. Gratulujeme tedy ještě jednou.